Přeji vám, diváci, pěkný celý den a připomínám, že dnes je pátek 1. února 1985. Fosilní televizní stanice právě zahájila své vysílání a já vás srdečně zvu ke sledování připravených pořadů. Tak jako vždy, i dnes jsou nejprve na řadě zprávy. Dobrý den, vysíláme zprávy fosilní televizní stanice. Nejprve zprávy ze světa. Japonsko. Před 3 lety, v roce 1982, poprvé představila japonská společnost Sony takzvaný Watchman, kapesní přístroj z kategorie domácí elektroniky, který umožňuje přehrávání televizního vysílání kdykoliv a kdekoliv. Připomeňme, že stejný princip používá i známý Walkman od téže společnosti. V loňském roce byl Watchman uveden i na evropský trh. Přístroj pracuje s normou CCIR, která je neslučitelná s normou OIRT, používanou v zemích socialistického společenství. Proto žádný z podniků zahraničního obchodu ani v letošním roce jeho dovoz neplánuje. Z domova Praha. Někteří vědečtí pracovníci odvozují ze současných vědecko-technických trendů budoucí vývoj na poli domácí elektroniky. Nedílnou součástí každé současné domácnosti je rozhlasový a televizní přijímač. Výjimkou nejsou ani kotoučové a kazetové magnetofony. Do domácností si pomalu razí cestu kalkulačky, mikropočítače a kazetové videopřehrávače. Posledním trendem jsou domácí kamkordéry, tedy kamery umožňující pořizování amatérského audio a videozáznamu na magnetický pásek. Souběžně s tím se zdokonaluje i telekomunikační technika. Dávno pryč jsou časy, kdy byl telefonní aparát pevně připoután telefonní linkou k jednomu místu. V zahraničí jsou telefonní aparáty součástí luxusních automobilů a lodí. Z tohoto vývoje vědci předpovídají, že za pouhých 30 let bude každá domácnost vybavená technikou, která umožní natáčet filmy a dále je zpracovávat. Obsluha bude natolik jednoduchá, že filmy budou natáčet malé 11-leté děti a budou je sdílet pomocí v té době dostupných komunikačních technologií. A nyní události ze sportu. A vítám tě u mého prvního videa, je mi 11. Čau lidi, já jsem Louda, vítejte u mého dalšího videa, to je konkrétně druhýho, což znamená, že mi je 11 let. Takže čau, je mi 11. Ej všichni, dneska to bude 20 faktů a druhý fakt je ten, že mi je 11 let. Ahoj lidi, dnešní video bude 10 faktů o mě. Za druhé, narodila jsem se 29.7.2003. Takže čau, lidi, vítejte u tohle videa a teďka to bude 10 faktů o mně. Jo, druhý fakt, je mi 11 let. Takže ahoj, vítám vás u nového videa a toto video bude 10 faktů o mně. Takže první fakt, je mi 11 let. Takže čus lidi, tohle je 10 faktů o mně a doufám, že se nám to bude líbit. Druhý fakt, je mi 11 let. Takže ahoj, vítejte u tohle videa, dneska. Dneska mám řeknu 10 faktů o mně. Druhý fakt. Je mi 11. A všichni, dnešní video bude 15 faktů o mně. V březnu mi bude 12 a nevím proč, ale už se strašně těším, že už mi bude 12. I don't know why, prostě už se na to strašně těším. Několik faktů o mně a jdeme na to. A je mně 11. Ahoj, vítám vás u tohoto videa. Je mi 11 let. Ahoj, vítejte u mého dnešního videa. Sedmý fakt, je mi 11 let. Ahoj, vás vítám u mého prvního videa na tomhle kanále, který se teda jmenuje Miška Style. Takže to vyplývá, že mi je 11. Takže ahoj, já jsem Nicole CZ a vítám vás u dalšího videa na mém YouTube kanále. Tak, druhý fakt je, že mi je 11 let. Narodila jsem se v roce 2003. Ahojte. Vítejte u mého prvního videa na tomhle kanálu s názvem 10 faktů o mně. Dvojka.
chodím do 5. třídy. Takhle, takže tohle je konec. Doufám, že se vám tohle video líbilo, tak pokud se vám líbilo, tak dejte like. Pokud ne, tak čau. To, čeho jste byli právě teď očitými svědky, nemá za úkol někoho hánět, zesměšňovat nebo ponižovat. Pouze to dokumentuje stav, že na YouTube zveřejňují svá videa opravdu malé děti. V tomto videu bych s vámi chtěl probrat právě tento celkem ožehavý problém. Sepsal jsem si poznámky, je toho opravdu hodně, takže se omlouvám, že to budu číst z papíru, ale z patra to fakt nedám. Chytří lidé v minulém století předpovídali ledacos. Třeba, že budeme po roce 2000 běžně cestovat do vesmíru a bydlet na měsíci, nebo že auta budou umět létat. Vizionáři předpovídali, že telefony nahradí chytré komunikátory, které budeme mít na zápěstí místo hodinek. Tuhle vizi komunikátorů jste mohli vidět v televizním seriálu Futurama, kde ho nosí Turanga Lila. Tento úžasný futuristický seriál začal vznikat v dubnu 1998, tedy před neuvěřitelnými 17 lety a dávno předtím, než se na trhu objevily první chytré telefony. Už v 70. letech minulého století se všeobecně předpokládalo, že se velikost spotřební elektroniky bude stále zmenšovat a že i cena bude stále klesat. Této prognóze dala budoucnost za pravdu. Ale tipněte si. Předvídal vůbec někdo v tom roce 1985, tedy před těmi 30 lety, že opravdu budou 11-leté děti natáčet videa a dávat je na internet? Všechno, co bylo řečeno v těch fiktivních fosilních zprávách, byla realita 80. let minulého století s jednou výjimkou. A tou byla právě ta futuristická předpověď. Že budou statisíce malých dětí po celém světě každý den živě, v uvozovkách tedy vysílat, na internetu přes webkamery a že budou tamtéž zveřejňovat desetitisíce svých v uvozovkách filmů a domácích videích, na které se bude moci podívat takřka kdokoliv, tak to tehdy opravdu nikoho nenapadlo ani v těch nejdivočejších fantazích. Ale teď k hlavní myšlence tohoto videa. Já nechci tvrdit, že děti na internet nepatří, ale také netvrdím, že je dobře, že jsou děti na internetu, nebo že to, co na internetu dělají, je správné. Jsem toho názoru, že technologický pokrok ve zpracování a distribuci informací opět jednou předběhl racionální myšlení širokých vrstev společnosti. Tedy, že společnost, nebo chcete-li civilizace, není dost zralá a nemá zavedené ochranné mechanismy, které by zajišťovaly bezpečnost občanů v online světě, v kyberprostoru, ve virtuální realitě, na sociálních sítích a tak dále. Já osobně absolutně odmítám jakoukoliv regulaci a omezování ze strany státu nebo firem. Těmi ochrannými mechanismy mám na mysli například to, že občan ví, že nemá nikomu sdělovat číslo své kreditní karty a PIN. Tedy, že si to občan plně uvědomuje a sám, zdůrazňuji sám, se tak chrání. Tedy, že ten ochranný mechanismus není nějaký stroj nebo zákonné nařízení, ale že je to nedílná součást lidského vědomí. Že se občan chová zodpovědně a je si vědom rizik, nástrah a nebezpečí číhajících na něj v kyberprostoru a že s nimi umí zacházet. Uvedu úplně jednoduchý příklad, který snad pochopí každý. Dokud nebyly dopravní prostředky, lidé nemuseli znát a dodržovat absolutně vůbec žádná pravidla dopravního provozu.
Pak lidé dopravní prostředky postupně tedy objevili a začali je používat. Společnost, nebo tehdy spíše společenství, proto také muselo v uvozovkách vynalézt pravidla dopravního provozu a lidé se museli naučit těmito pravidly řídit. Nikdo dopravní prostředky nezakazoval, ale také nikdo nikoho nevodil za ruku, když šel po cestě. Společnost tak dozrála, a to je důležité slovo, dozrála k tomu, aby mohla žít v souladu s objevem zvaný dopravní prostředek. No jo, řeknete si, ale my přece vodíme za ruku ty malé děti právě proto, že jsou malé, hloupé, neskušené a neumí se řídit pravidly dopravního provozu. A vodíme za ruku tak dlouho, dokud se tato pravidla nenaučí. A stejně je pro jistotu vodíme za ruku i chvíli potom, co už ta pravidla snad umějí, protože si uvědomujeme, že děti jsou zbrklé a stát se může cokoliv. Takže raději počkáme, až dozrají, opět to slovo dozrají, do stavu, kdy se můžeme bez velkých obav spolehnout na to, že jsou už samostatné a zodpovědné. A já k tomu dodávám. A nepřijde vám to nijak divné a už vůbec si nemyslíte, že je to špatné, že ne? Tak s internetem je to úplně stejná situace. I když společnost teprve hledá v uvozovkách ty pravidla provozu pro internet, tak těmi pravidly, která už byla takzvaně objevená, se uživatelé internetu řídí, tedy asi ne úplně všichni, ale měli by. Kdo se jimi ale rozhodně neřídí, jsou právě ty malé děti. Děti tato pravidla neznají nebo je nechápou, takže děti je potřeba vodit za ruku do doby, než se ta pravidla naučí. Třeba takové jednoduché pravidlo, že nikdy nikomu neřeknu své přihlašovací údaje, tedy jméno a heslo, a držím je hezky pěkně v tajnosti. A takovýchto v uvozovkách již objevených pravidel existuje celá řada, ale společnost se zatím nenaučila, že pro tato pravidla platí to samé, co pro pravidla dopravního provozu, že je potřeba chránit malé děti před nimi samými, protože v konečném důsledku není rozdíl v tom, jestli dítě vběhne pod auto nebo jestli vběhne do náruče například pedofila. V obou případech utrpí zranění nebo dokonce může přijít i o život. A zveřejňování videí je zrovna takový docela ožehavý problém. Až na čestné výjimky totiž videa těchto dětí nemají valnou kvalitu. A to jak po technické, tak po obsahové stránce. Tím se ty děti vystavují riziku, že se stanou terčem kyberšikany nebo dokonce šikany ve skutečném světě. I já se stávám díky svým videím snadným cílem pro takzvané internetové hrdiny, kteří mě svými komentáři zcela záměrně urážejí, ponižují a zesměšňují. Ale já s tím umím žít, kdežto ty malé děti se s tím těžko vyrovnávají. Takže jak se máme my, starší a dospělí, postavit k fenoménu bezmyšlenkovitého sdílení a zveřejňování videí, ale třeba i fotografií na internetu? Můžeme se nad tím pohoršovat, můžeme se nad tím rozčilovat, můžeme nad tím nechápavě kroutit hlavou, ale také to můžeme úplně ignorovat. Jenomže tím tomu rozhodně nepomůžeme. A ani vy byste to neměli mít dětem jenom za zlé. Ty naivní, neskušené děti dělají pouze to, co vidí u svých vzorů a napodobují je.
Takhle to bylo vždy a se vším, že se ti mladší učí od starších a snaží se jim vyrovnat. Je na tom postaven jejich růst. Proto pokud narazíte na nějakého takovéhoto dětského tvůrce a když už tedy musíte komentovat jeho veledílo, snažte se mu místo peskování ukázat, co dělá špatně a jak by to měl dělat lépe. A vůbec nejlepší by bylo ho nějakou nenásilnou formou přesvědčit, aby se raději věnoval tomu, co je přiměřené jeho věku. Jenomže doba se opravdu mění. Co je dnes přiměřené věku 11letých dětí? Kdo to ví? Kdo to rozhodne? Já? Nebo snad ty? Váš názor, co je to přiměřená činnost na internetu a podotýkám na internetu, pro plus minus 11leté děti, tedy ty opravdu nezralé a naivní, mi můžete nechat v komentářích pod videem. Malá technická vsuvka. Ukázky jsou z videí, které byly zveřejněny na YouTube v lednu roku 2015. Podobných videí se v lednu na YouTube objevilo asi 100x více, ale dávat sem ukázky ze všech fakt, ale fakt nešlo. Konec vsuvky. Já vám děkuji za shlédnutí tohoto videa a těším se, že se s vámi uvidím někdy příště u videa pro jistotu na úplně jiné téma. Naschledanou a mějte se krásně. Takhle, takže tohle je konec. Doufám, že se vám tohle video líbilo, tak pokud se vám líbilo, tak dejte like. Pokud ne, tak zanechte klidně dislike. Hlavně, abyste prostě vyjádřili svůj názor na to video. Čau!